hodně přemýšlím o tvých slovech a přemýšlím o tom, když jsem v roce 2002 přebíral Fosfu, která vlastně mi připomíná Castaneu na svém samotném začátku, kdy všude byl plevel, všude byla špína, všude jsme znečišťovali životní prostředí, neměli jsme manažery, neměli jsme žádné znalosti. A já jsem hledal formu a způsob, jak vlastně najednou tu firmu vzít a změnit komplexně, protože nebylo možné začít změnou u jednoho člověka. I když samozřejmě klíčová změna vždycky začíná u nás. A tehdy jsem se seznámil vlastně s metodologií Kaizen, která hodně vycházela a čerpala svého oblíbeného Deminga. Deming mimochodem bude taky úžasný téma našich rozhovorů. A jedno, co jsem tam našel a musím říct, že do dneška pokládám za velmi klíčové a co je ještě teda zajímavé, tak význam toho začínám chápat až teprve nyní. Možná, že za pár let dokonce řeknu, že zopakuji tyhle slova, řeknu znovu a význam toho začínám chápat až teprve nyní. A to, co jsem vlastně v Kaizenu nalezl a co mi hodně pomohlo při změně toho podniku, bylo to, co ty si teďka svými slovy popsal. A tam bylo řečeno, že nejdříve musíme změnit prostředí. Teprve následně se mění lidé a teprve následně se mění kultura. Dneska spousta lidí hlásá, že musíme změnit kulturu, ale pokud nepůjdeme k těm prvním krokům, kterými je zásadní změna prostředí a zásadní změna prostředí pro mě znamená čistota, úklid, odstranění, znečištění. Protože to teprve vede k osvobození a očištění člověka a lidské mysli. Jak ty se na to díváš? No já s tím plně souhlasím. První věc je první. Jinými slovy, lidstvo, když začínalo, tak první věci byly, že prostě sbírali a lovili, že jo, to, co bylo. A teprve s objevem zemědělství začali to prostředí upravovat, že jo. Začali si čistit políčka, že jo, začali si vytvářet cestičky, že jo, a teprve potom mohly vzniknout všechny ty věci, které dneska známe. Teprve, když lidi přestali běhat po světě a sbírat a lovit, že jo, tak si mohli udělat město. Mohli si založit univerzitu. Mohli se prostě spolehnout na určité vztahy, jako trvalejší vztahy, že jo. A vznikala kultura. A vznikaly velké kultury. A tak dále. Čili já s tím plně souhlasím. Prostě první věci první a je potřeba dobře chápat. Čili ty nemůžeš změnou kultury, která je vlastně následkem, měnit prostředí, který je vlastně tím vedoucím prvkem. Že jo? Čili to rozlišení, co je příčinou a co je následkem, je důležitý. A sám si vezmi, kolik lidí se snaží prostě měnit myšlení naše a hodnoty a rozhodování a vnímání a přitom sedíme ve stejném devastujícím prostředí a devastujících hodnotách a kde máme najít v sobě tu oporu, že jo? Čili ano, první je potřeba měnit to prostředí. A teprve potom se může začít vyvíjet kultura. A to jste prožili na Fosfě, tak jako jsem to já prožil v Kastany, že jste prostě se setkali s prostředím, kterým jste nerozuměli, který jste nechápali a který jste potřebovali nějakým způsobem pochopit a začali jste ho uspořádávat, začali jste ho čistit, začali jste ho pojmenovávat. A z toho vznikla kultura. Kultura, která řekla ano, pořádek a čistota a správně nazývat věci správnými jmény je něco, co
z čeho si musíme vážit a co musíme přenášet na další zaměstnance a přenášet dál. A to je kultura. Kultura je to, co říkáš, co fungovalo, že jo? To, co ceníme, to budeme přenášet. Ale vymyslet si kulturu, jako to udělal kdysi, ani to nechci svádět na Marxe, prostě si vymysleli kulturu komunisté. A pak do toho chtěli vtěsnat tu realitu. Nefunguje. Jenom donucení. Jenom diktáta. A v konečném výpočtu to není přirozené. Takže s tím souhlasím.